budeme mít novou ozdobu na náměstí. Nebude možná... Počkej, počkej, naráž, hospodare, to bude... Počkej, stůj, pátku, stůj, protože tohle já si nemůžu nechat ujít. Pojď, pojď. Budeme mít dvě ozdoby náměstí, nalisovaný na dlažbě. Ty vole, ten diferák je z prdele nízko. Ty blaho, abu, já nevím, ty vole, ale poslouchej, poslouchej, pomalu, prosím tě, Mariane, pomalu, poněvadž ať... Člověče, to nevím. On nedá, on to nedá, on má velký pupík. To nejde, já jsem fakt tlustej. On má velký pupík, ale pozor, ale pozor. Počkej, ticho, Mariane, pojď kousek. David Bricknard leží pod... On se vyfoukne, abu, on se vyfoukne. Opatrně. Stůj. Zajde to, já mám moc velký, no pupek to není, no. Pojď zpátky, nejde to. Abu, ty jsi přirozeně velký.